Tak vás zase zdravíme, je čtvrtek, nacházíme se zase na naší lodi, teda na mojí, a razíme na Velikonoce si chytnout nějakého velikonočního kapra. A budeme tady vlastně 4 dny do pondělí, zatím je krásně, sluníčko svítí. Na mě, aby ryby šly. Takže uvidíme, no. Zkusíme to nejdřív někde vejš. Pokud tady za 24 hodin nepřijde žádný záběr, tak pojedeme proti proudu. Uvidíme, jestli najdeme něco tam. No, tak doufáme, že se vám pak přihlásíme s nějakou rybou. Se možná ozveme už z fleku, až se nějak zabydlíme. Půjdeme zavést pruty. Tak snad se naše výprava vydaří. A i kdyby ne, je tu krásně. Zatím. Zatím. Kaprařina, to je dřina. Když se na rybách dře, tak to takhle dopadá. Je hrozný vítr, tak nějak se nám povedlo zavést pruty. Povolila nám i kotva, museli jsme ji znova kotvit. Nám to tu pípá, protože jsou vlny, tak snad poznáme nějaký závěr. A uvidíme. Snad něco přijde. Zatím čau. Čeká na tu větší, no. Tak po hodině, co přišel ten malej čudla, tak přišla další ryba. A tohle by mohlo být něco ne velkýho, ale ty krásko, jo. To je masakr. Ten vítr tady, to je masakr. Ale už by to mohlo být něco většího, ne? Ty varo, aspoň 10 kilíček, kdyby to mělo. Ty varo, hodinka, ty varo, další ryba. To je pecka. Ve 12 jsme zaváželi, je 5:30 a druhá ryba.
Takže to dopadlo tak. Ryba mi zajela tady pod loď samozřejmě. Já ji trošku přidržel. No a ryba byla v prdeli. Takže bratr mě zjebal, že tam mám takovýhle malý háček. Tak tam jdu dát větší háček. No ty vado, to je rozdíl, viď? To jsem to posral, no. No, asi se mu to vyříz. A mohla to být hezká ryba, no. Tak nic, no. Jdu tam zase zavést. Asi tam zřejmě ty ryby jsou najetý, tak ať nečekají. Buď zdrav, já jsem Jarvis. Ty jsi Ultron. Globální mírotvorný program navržený panem... 9:45. Přišla jedna taková pomalá jízda. No jízda. Párkrát to píplo. No, naproti rybu. Jsem zdravý, co to bude. Už to vidím, má nějaký malý kapřík. Sakra, to jsem si myslel, když to bylo takový pomalý, to bude něco většího. Škoda. Malý kapřík. Tak jsou hnedka menší ryby nahoře. Jak jsem měl předtím ten záběr, tak ta ryba prostě byla furt jenom dole a nemohl se jim dostat nahoru. Louhán. Tak, máme 4 hodiny. Konečně nefouká vítr. Tak to jdeme zavést. Zatím. Pruty jsou zavezený. Máme 4:36. Konečně jsem si zavez bez větru. To tam nachystaný. Teď vyrazí brácha. Už to má taky připravený. Brácho, můžeš jít zavést. Tak je asi 7:45. Já jsem říkal, že přijdou záběry mezi 7 a 8. Tak je to tu. Převezl jsem druhý prut na jiný místo, zkouším vždycky druhým prutem hledat různě. Takže teď mám záběr i z druhého fleku. Tak uvidíme. Krásný. Krásný kapr. Je tam. Druhá ryba. Yes.
Tak, ráno jsem zkusil převést druhý prut na nový místo. Povedl se kapr 9 kg. Není to žádný obr, ale není to násadák, je to ryba a proto tu jsme, aby jsme tahali ryby, kapry a užili si to tu. Krásný. Mám radost. Druhá ryba, 9 kg, tam ten měl přibližně 7, zatím vedu v soutěži s bráchou na 3 nejtěžší ryby. Tak ho pustíme, jdeme jim to tam hned zavést, začíná pršet. Tak, ten se rozjel. Pošli ještě maminku, tatínka zatím. Moc nekoukejte. Čije? Nesnáším. Ale chcaní nám přivedlo ryby. Tak uvidíme, co to půjde. Bude. Uliváte. Ryba kolem 10 kg, nebudeme ani vážit. Tak si plav, přítelíčku. Krásná ryba. To na pěknou dálku, ale už cítím, že to bude větší, než co jsme tahali doteď. 8:45. Hned potom jim. To ne. Změnil jsem místečko s jedním prutem a asi jsem je našel. To vůbec nejde. To musím tahnout z větví, anebo to je něco fakt pěkného. Upínám, jo? O několik minut později. Štěpík stále stahá. Pěkná ryba. Vzala pod loď, teď ji vysvobodil tady pod lodí. Ještě jsme ji neviděli. Zatím teda určitě největší soubor. Nebude tak velké, co? Ne. Pěkná ryba, pěkná. Ještě nepůjde jim tak. Yes! Tam. Pěkná ryba. Jo! Přišel další záběr z toho stejného nového místa. Mlíčňák. Teče to z něj jako blázen. 14 kilo. Tuhle výpravu se ty větší ryby konečně daří i mně. Já tahám většinou ty prcky. Pro někoho to ještě není největší ryba, ale já mám z takovýchhle ryb hroznou radost. Můj osobák je 17 něco z tohohle místa. Tak, teď 14. Krásný chlapák.
Jsem rád, že začal brát ten druhý prut. První teda teď nebere zas, ale je to jedno. Takovýhle krásný ryby. 14 kilo. Yes. Jdeme ho pustit, jdem to tam zavést a jdeme na další. Do svýho. A děkuju ti moc za... Asi jo? No to krásný souboj. Opravdu to bral. Bylo vidět, že to je těžká ryba. Hroznou radost mi udělal i tím soubojem, i tím, jaký je. Tak. Jo. Ukaž se na kameru a jdeš do vody. Takovýhle. Tady taháme. Tak pojď. Dám ti svobodu. Je pryč, super. Kolik může mít zase takových 9 kg. Tak ho pustíme. Fakt bojovník bojoval krásně. Nádherná ryba. Tak, konečně se zařela lepší ryba. 11 kg. Na levej prut, který mám v nějakých 10-11 metrech. Tak jsem za něho moc rád. Dopoledne mi přišly 2 ryby. Měly kolem těch 8-9 kg. Jsem je nevážil. Tak konečně taky jedna hezčí. Super. Jak ho pustíme, teče to z něj pěkně. Je vidět, že se tam krmil. Super, ho pustíme. Krásný Velikonoce. Super. Super. Posílám ti ho tam.
Ale dobrý je na tom, že jsem zrovna vylez. Hele, záběr. Ty varo. Ty varo. Teď jsem chtěl říct, že jsem zrovna předtím chtěl ten levej převést, protože to nic nedělalo. Vlastně od rána, já nevím, kolik jsou 2 hodiny. Tak říkám, jestli to převezu. Přišel jsem k prutu, že ho vemu do ruky a přišla ta jízda. A 11 kg kapr. No, teď pouštím kapra. Krásná další jízda. No ty vado. Tohle není možné, tam najeli tady, no. Ale tam nemůžeš jet, tam nemůžeš. Tam jsou ty kořeny, ty pařezy. No. Super. Jaký pěkná ryba. Tak já se vám přihlásím, až bude na břehu. Doufám, že bude na břehu. Tak, my tam najeli, no. Kapr má 10,70, ale v sobě má tak 3 kg bojlí z mýho, co teď sežral. Má ten pupek. Zase krásná ryba, prostě. Hrozný bojovník. Tady dole na té přehradě. Ty přehrady to jsou hrozný bojovníci. Tady z těch hloubek. Krásnej, ty varo, ten pupek, ty varo, mě posral celýho. Super, ho pustíme a jdeme rychle zavést. 2 pruty mám na břehu. Ať můžou tam se krmit mým bojlísem. Neboj, už jdeš. Jdeš. Tak mazej. Jo! Po 2 těch rybách, co jsem teď vytáhl, vzal jsem na místo, dojel jsem na loď, tady jsem položil do pípáku prut a hned se to rozjelo. Ještě nemám zavazený ani ten druhý. Takže opravdu to hejno tam najelo. A jsou tam. Ty kráska, teď jsem to položil. Musí se prostě v tom. Jestli tam to máže. Slyšej mě. Slyšíte mě? Takže 3. ryba po sobě, nádherný liseček, pojďte se podívat. Pojďte se, to má je prdeli. Teď tady byl, kde je? Tady je, hele. Já nebudu, dál vyháčku tady uvodit, ale nebudu trápit. Tohle prostě liseček hezký. Tak já ho vyháčku a hned to tam jdu zavést. No nějakýho většího. Pojď sem, pojď. Tyhle, co to je? To tady kaprne. To nemohl ani utáhnout přes brzdu. Že ne? Hou. Tak divo. My vám ho ukážeme, až bude u lodi. Divocha. 4. ryba za sebou, ale tenhle je fakt malý kapřík. Ale počítá se.
To je jízda. Tak co, jídek? No, teď docela těžká ryba. A to by takhle nejela. Nejsi přes něco? Ne, tady za ní. Tady jsou podmínáč. Ty já jsem to vykotličkoval, to čumen. Někdo se nám dostává asi do čela závodu. Tak, zase jedna z lepších. Nádherný kapr 14,40. Nedal mi to zadarmo. Někam mi zajel nějakého kořené. Takže jsem tam musel na té hloubce kotvičkovat a uříznout to a navazovat. A v to začal on tahat. Myslím, že mi ten vlasec vytrhne z ruky. Ale povedlo se. Mám ohromnou radost, že jsem ho dostal. Už jsem si, že jsem o něj přišel. V té vásce. Jo, vydřenej. Hrozně obrovskou ploutev má. Nádherný. Pěkný. Úplně super jako. Krásná ryba. Úplně super, ty varo. Za 2 dny takovýhle nádherný ryby. A 2 dny před sebou. Super. Tak jo. Tak ho budeme pustit a... Jo. Ten má metru, ty varo, veď? Ty varo, ten je delší než ta podložka. Má hodně. Neskutečná radost. Takže bychom chtěli udělat takové shrnutí. Včera jsme vlastně ve 12 zavezli a já za včerejšek jsem měl 3 záběry, z toho 2 ryby jsem vytáhl a dneska mám 8 ryb. Z toho největší ten kapr, ten měl těch 14,40, pak jsem měl nějakých 11,70 a 10,5, ne? 10,5, ne? Myslím, že měl tam to. No, pak asi 2 do 9, 7, 5, něco takového. Jsme tady nějakých 30 hodin, takže se nám docela daří. Teda mě určitě. Mě taky, já měl včera hnedka rybu kolem 7 kg, hnedka hezčí ryba. To bylo asi všechno včera, asi jo. A dneska už mám 4 ryby, jednoho 14,1 kg, pak asi 2 9kilový a jednoho malýho, to bylo tak do 3 kg. Takže spokojenost, za vlastně 30 hodin už máme nachytán pěkný ryby. Jde to, no. Hodně krmíme teda, já teda hodně krmím. Taky tam toho dávám dost, no. Takže takový to, že 1 hrstička to je pro mě docela málo. Ale zase jsou lidi, co podle mě krmí i víc, než... Jako dáváme to do kamenu, tady jsou butry velký, skály, všecko, takže jako tam hodím 5 hrst, že jo, na jeden ten, k jedné té montáži 5 hrst po záběru a myslím si, že z toho tam
zůstane polovina, zbytek si myslím, že někam se skutálí, zapadá za kameny, nebo takže já dávám vždycky radši víc a myslím, že to funguje. Kdybych byl někde tam na nějakém písku, na nějaký rovině, tak jo, tak tam hodí člověk hrst a ví, že tam ty koule prostě u toho budou. Ale tady prostě to všechno. Tady je to strmý kameny, to zapadá, takže jak kde se krmí, no. Na jednom prutě mám vlastně 2 tygřáky s malou popkou, 12. A na druhém klasika Citrus popka 20. No, na kterou tu vlastně ty záběry jsou nejvíc. Jestli to je tím, že to mám vlastně víc u břehu, nějakých 4 metrech. Ty dva tygřáky s tou popkou mám v nějakých 6 metrech. Já mám všechno tak nějak stejně, no. 3-4 metry oba pruty. A chodí to. Boilies klasický, vlastně ne, mám tam tu balansku, teď balansku s popkou. Na oba pruty jsem dal a funguje to pěkně. Teď jsem tam dal teda na večer na oba pruty jenom popku, tak uvidíme, co to udělá. No. Vlastně celý den pršelo, až teď přestalo. No, celý den pršelo a to pro ty ryby je dobře, že jo. Jo, v podstatě vždycky, když jsme tahali rybu, tak byl skoro největší déšť. No. Vždycky, když se rozpršelo, tak záběr přišel. Dneska už aspoň nefoukalo, včera to tady foukalo, to bylo šílený. Jsme tady na té lodi lítali nahoru dolů. To samé zavážení vlastně. Já nevím, jestli jsem to říkal, když jsem vypadl z lodě. Jo, to jsme neříkali. Nic jsme neříkali vlastně. Hned včera v tom obrovském větru jel jsem a nějak jsme se otáčeli a přišla nějak vlna. Já jsem vlastně hodil záda do vody, no. Takže šok hroznej, zima. No, trošku jsem si loknul, brácha mě teda držel ještě u člunu. Za nohu, ty. Za nohu mě držel vlastně, já měl hlavu dole ve vodě a brácha mě držel za nohu, takže to nakonec bylo spíš horší, než lepší to. No, ale jako dokážu si představit, když tam byl na té lodi sám třeba, ještě jsem kopnul do vrtule, motor se zastavil, takže jako tragický takové nehody, že se člověk utopí, už tomu jako věřím, je to hned. Takže by bylo lepší, když je takový fakt fičák, mít na sobě ty vesty, no. Jako když člověk třeba jede sám, zaváží a naštěstí jako jsme tady vždycky ve dvou, jo, ale pak když je člověk sám na té výpravě, tak bych to vůbec nepodceňoval, ty vesty si bral. No, to už tak zítra večer nebo pozítří zase shrneme něco. Uvidíme, kolik bude materiálu. No, podle toho, co půjde. Zatím toho máme dost natočenýho. Tak zatím. Tak, je 8 hodin, zabral mi levý prut, tam mi bohužel ryba pustila, ale byla menší. Připravoval jsem si, že ho zavezu znova a rozjel se hnedka druhej. Krásnej, břicho má jak blázen, narvaný, 10,9 kg. Furt to není nad těch 14, jako byl tam ten, ale mně se líbí každá ryba. Každá ryba, i ty 9kilový, 7, tenhle 10,9. Opravdu se povedou i takovýhle s těma narvanýma pupkama, to vypadá hrozně hezky. Je to borec. Tak ho pustíme. A seš tam. Díky, chlape. To je zase parádní výprava. Tak, druhý ráno. Máme zavezeno. Dneska to bylo trošku náročnější, být prostě do půlnoci vzhůru vždycky a stávat na tu 4. to zavést. Takže teď je 4:50 a máme zavezený 2 pruty. Tak dobré ráno. Hlásil jsem se v těch 4:30, že přišla včera ráno kolem 7. Tak dneska asi v 6:30 bráchovi první ryba. Menší kapr. A mě teď ve 6:45 zase hezčí
12,5 kg. Dostávám se do vedení závodu. Mám 14,7, 12,5 a 11 celkovýho. 3 nejtěžší ryby závodíme s bráchou, takže krásný. Bojoval úplně úžasně. Takže hnedka zase krásný ráno. Zase to z ní teče to boilies. Chutná jim to, to je dobře. Zkusil jsem tam teď, já to furt zkouším, buď samotnou popku, boilies popku, teď jsem tam dal jednu jenom balancovanou a vzal to tenhle ten pěkný. Takhle, když to člověk vidí v té vodě, tak si pláv. Ježiš, nám ty rána vždycky začnou. Já! To. Jsem pustil toho kapra 12,5 kg. Jdem to tam zakrmit. Poslat to tam znova. To je ta vyvážená kulička. Jdeme to tam poslat zase. Tak je okolo 9. hodiny asi. Zase o něco větší ryba bych řekl. Ještě jsme ji neviděli. Ale vůbec se mu nechce nahoru. Já budu muset jít do člun takhle. Tyhle, tady je pěkný. Nás tam teď nedostal. Tam podle něj nešáhnu. Je tam. Tak kolik bude mít? Těch 12 zase. Tak je něco kolem 9 hodin ráno. Zase ten samý prut. Zase balanska. 11,5 kg. Trošku se kroutí. Krásný ryby, ale tahám dneska. 12 něco, 11 něco. Spokojenost. Zas jdou. Jen tak dál. Nádherný. Tak ho pustíme. 3. ryba do zápočtu. Vedu asi o 2 kila nad bráchou. Tak zdravíme. Takže zdravíme. Je sobota, 6:30 a dnešní den. Takže nepršelo, což bylo dobrý, ale včerejší den rozhodně přinesl větší ryby. Včera sice bylo hnusný počasí, lilo tady celý den, ale chytli jsme pěkně ryby přes 10 kg, což dneska říct já nemůžu. Já můžu, ale to už jsem říkal odpoledne tady.
Ale od odpoledne nic nezměnilo, no, jenom ten 12,5 kg, pak jeden 11,9 a pak malej nějaký násaďáček a od té doby nic. Takže já jsem jenom na 3 rybách dneska, aspoň, že to byly ty 2 větší. Já mám 7 ryb, ale samý malý, no. Což jako je úplně jedno, ale aktivita je nějaká ryb, ale ty větší zmizely u mě, no. Zkoušel jsem to dát jeden prut i do větší hloubky a tam taky nevím. Tím počasím asi, no. Včera přece jenom bylo lepší. Takový kapražský to bylo, foukal vítr a pršelo, no. No, nevadí, tak... Asi to má něco do sebe, to počasí, no. Vítr, déšť a bylo nejvíc záběrů vždycky. No ještě máme skoro před sebou 5,5 hodiny máme před sebou, že ještě se může něco povést. A pak je neděle, pondělí, no. No, jinak dobrý jako zatím, no. Všechno super. A... Hrajeme o 10 kg bojlísu s bráchou na 3 nejtěžší ryby. Teď vedu asi o 2 kg jenom. Ved bratr, pak jsem ved já, teď zase vede bratr. A je to asi o 2 kilíčka, takže jedna ryba, jedna větší ryba a je to vyrovnaný. Takže to dáme ještě, to teda já dám. No, jinak tady grillujeme, máme se dobře. Aspoň se dneska udělal takhle líp, že uschly ty věci. I když vevnitř máme topení, takže to všechno vždycky usušíme. Ale já měl mokrý skoro všechno, takže mě to bodlo dneska, že jsem to tady všechno vyházel. No. No já tam mám toho jednoho krásného, co to je, to není řádka, nebo co to je, nevím. Prostě toho nádherného kapra s těma obrovskýma šupinama, to se mi povedlo. To mi úplně, i ta 14, co jsem měl včera, ty vado, tak tohle bylo mnohem lepší, když byla třeba 5 kilová. Tak mám z toho větší radost než z té 14, ale... To byl nádherný, fakt. Takováhle ryba, kdyby třeba byla potom na nějakých 20 kilech, ty vado, to musí být to musí být sen. Jasně, tam má být teplejc. Tak uvidíme, jestli ty ryby půjdou, no. Ale já jsem tam dneska nasypal velký kýbl řepky, takže možná i to byla chyba. Tam možná proto najeli ty menší ryby. Nepustili tam k tomu ty větší, no. I když já jsem ten jeden prut měl dál od toho krma, no, prostě to nevyšlo. No, takže jo, to je asi tak. Takže shrnutí, jedna tvoje krásná ryba, pak můj 12,5 kg a 11,9 kg. To byly dnešní asi nejlepší. A dobrý, no, 7 ryb, no, jsem vytáhl, ty si vytáhl 4, teda jo, 3. 3. Jde to. Takže zase zítra. Teď si dáme klobásky a hermelín. Máme se na večeře, máme si pivo. A zítra se ozve. Tak, zatím. Už se dělají palačinky. Bráchovi teď přišla další malá ryba, tak to půjde zavést. Ale chodí teď jenom malý listci. Tak uvidíme. Neděle, máme před sebou poslední den, zítra odjíždíme. Co se to tady zase děje? Jsi to natáčel, viď? Ty já jsem oslin tady. Já jsem zrovna přemýšlel nad taktikou. No, při tom přemýšlení mi zabrala. Dává.
to bude. Tak, máme 3:30. Celý den tady lítají lodě, takže to tady s náma furt houpe každou chvíli. Uvidíme, jestli na večírnu. Teď se trošku zatáhlo. Uvidíme, co na večer to udělá. Brácha odpočívá, aby byl asi na večer připravený a mohl tahat. A uvidíme. Poslední den, poslední vlastně noc. Nás čeká poslední ráno a balíme. Tak zatím. Poslední večer nás čeká, 8:45, jízdička. Padáček. Tak 8:45, neděle. A po dnešních malých kapříkách jsem měl najít aspoň jedno, no, lepšího, takového většího. Prostě lepšího než ten násadák. Tak jsem chtěl aspoň, normálně bych ho pustil, ale chtěl jsem aspoň dnešek takhle nějak zakončit nějakou rybou. Tak aspoň ukážu tuhle, no, brácha měl dneska největší asi 7 kg, jinak samý prostě násaďáci, no. Bylo jich docela dost, já jich mám asi 10, brácha jestli 8. Tadyhle ten, no je větší než ten násaďák, tak jo, bych ho ukázal na konci dne skoro. To je hezký kapřík, zdravá ryba. Ty hodně v křeči úplně. No. Není to žádná velká ryba. To může mít 5 kg, 6 kg. No, tak vlastně včerejšek to bylo něco úplně jiného, protože to deště bylo i chladno, tak to prostě šlo. No. Dneska bylo vlastně přes včírem, viď? Ani nevím už, kdy to lilo. Lilo pátek, předevčírem, no. To bylo úplně lepší, no. Ale bylo dneska prostě vedro a my tady zase mraky lodí, bordel, všude samej. No. Tady by prostě nešly ty větší. Tady zase bráchovi zase přišli lidi tadyhle ze zhora, z toho krpálu sem přišli zase lidi a házeli mu to přes pruty, takže to musel vytáhnout. No, je to boj, no. Už člověk neví, kam by zajel, aby ho ostatní neotravovali. No tak máme ještě před sebou pár hodin, tak třeba se něco splete, ale co máme vypozorováno, tak jsme tím večer jsme měli jednu rybu, za tmy, tohle je druhá. A jak všechno to bylo přes den. Tak já jdu to zavést a zítra uděláme nějaký shrnutí a tak čau. Posledních pár hodin, kluci. Tak co dokáže otočit brácha? Posledních pár hodin před odjezdem a přišlo to. Jízda jako kráva. 7:45. Mažeme, držte palce.
Držte palce. A na pultě zase menšího kapra. A dneska balíme. Tak snad přijde největší ryba teď, před koncem. Uvidíme. Ty vole, ten bude mít dobrých 35 cm. A tohle dělají ty 20, tu jízdu takhle, viď? Takže pár minut před odjezdem, jak říkám, na Wagnera. On vystřelil celou kouli. Tak, přišla tahle 11. A 11 kg rovných. Takhle. Krásná ryba. Super. Ráno přišel Pinďa, pak přišla nějaká ta 7 a teď tahle ta 11. Tak jsme chtěli jet, zbalit to, ale ještě tam chvilku, aspoň hoďku tady ještě budeme, kdyby náhodou se objevil ještě větší. Super. Výprava se povedla. Krásný zakončení. Super. Díky, díky. Tak super. Nádherný souboj, jak skvělý odplavá. Ty vado, hrozně dlouho jsem byl na vodě. Brácha už se normálně, už se mu rozklepaly kolena, že mám 20. Ty vado, dobrých 10 minut jsem tam byl, veď? Mě odtah až úplně do prostředka. Dobrý no. Tak jo, tak se mějte a smějte. Čau.